Tak už jsme dorazili na Můstky. Dělníci tam na nájezdu dělají nějaký blbosti. Tam ani nemůžeme jít. Tady je pěkný schůdek. Tamhle někde dál bude Meky, která nám zamává. Už ví, jak se... Už ví, jak se cítí skokani. Takhle jedou. Tam se odrazí, letěj. A dole se vysekají. Tamhle v té buce se na ně ostatní dívají.